by přeci nic nebyl, prostě touha člověka by měla prostě vždycky trošku líp, a ne, aby za ní byla hromada bordela, a pak, když jdete pouští někde prostě, te vidíte prostě, jak v těch polivech to honí stovky kilometrů, ty sáčky, kraviny, voloviny, jak ten asijský a jižanský svět to tam vyhazuje za sebe, neuvěřitelné. Prostě vůbec to nechápu, tohleto. Stačí ty záběry, potom dám co neuvěřitelného teda. Ano, my se tady budeme povídat o třídění odpadů, jo? A jak budeme ekologický prostě, ale prostě milion lidí se naběhne a všechno odhodí za sebou a zůstane to. To prostě blbost, tohleto, co se děje. Vyskějte se tam. A vemte si příklad, že takhle může vypadat každý desátý místečko v České republice. A pak budeme v srdci Evropy prostě, jo, v té kotlině prostě, jako švýcarské zahrádky kombinované s českým naturem. To bylo dobře, že? Nebýt tak úzkoprsí a takový nabohově, ale mít to svý hezký vlastní a ještě mít to srandu. Půjdeme tam, myslím. Nenechali jste tady aspoň jednu místnost v tom stavu roku 90, jako úplně. Přiznám se, že to nás nenapadlo. A mají to tady v nejbližším okolí, jo? Jo? Je to takový pětní, je to trošku zlomyslný, jako jo, jo, tak dobře, no. Nenechali jsme. Yeah.